Snoubenci, pozor! Vyhrajte luxusní snubní prstýnky v naší soutěži úplně zdarma. Zdravíme všechny budoucí nevěsty a ženichy, kteří plánují svatbu. Už za pár vteřin se dozvíte, jak můžete mít luxusní snubní prstýnky z Brillianty úplně zdarma. Já jsem Filip Hradil, zakladatel zlatnictví Elody. A já jsem Týna a právě jsme v New Yorku, kde jsme tajně navštívili ty největší a nejluxusnější zlatnictví světa. A to, co jsme se tady naučili ohledně péče o zákazníky, pomoci při výběru a o celkovém přístupu, jsme přenesli do našeho zlatnictví Elody. Elody je už několik let to nejlépe hodnocené místo v republice pro výběr snubních prstenů. Ale odteď bude váš zážitek ještě o několik levelů výš. A pokud taky plánujete svatbu, tak můžete vyhrát luxusní snubní prstýnky v hodnotě 30 000 korun úplně zdarma v naší soutěži. Vážně, můžete mít snubní prstýnky z bílého, žlutého nebo růžového zlata z Brillianty úplně zdarma, tak jako několik snoubenců, kteří vyhráli před vámi. No je to skvělý, jako bychom nikdy nic takového velkého nevyhráli, jako pecka. Jediné, co musíte teď udělat, je kliknout na odkaz pod videem a nezávazně a jednoduše se přihlásit do soutěže. A když vyhrajete, přijdete si pro úžasný osobní zážitek, srovnatelný s těmi nejlepšími zlatnictví světa. Tak klikněte a zdarma se do soutěže zapojte. Rychle, už lepší příležitost nebude.